Takže já jsem teďka tady se svým obojkem NCRM v dílně vybavený na opravu motorek u mýho kamaráda a my jsme tady vlastně testovali, aby jsme odhalili ten původ toho zvuku, který vydává při jízdě vlastně moje motorka. Tak tady k tomu účelu máme takový stetoskop a tady jsme to pověsili, tu motorku, a zvedli jsme, respektive ten stůl jsme snížili a motorka teďka zadní kolo visí ve vzduchu, takže wallbike je zapnutý, tak já tady můžu takhle otáčet zadním kolem a pomocí stetoskopu jsme zjistili, že nejspíš bude problém tady buď to v ložisku na té kyvné vidlici, na který je zároveň na tom hřídeli umístěná ta větší řemenice, nebo může být i prostě něco s ložiskem tady na elektromotoru, uvidíme. Já to potom doma nějak sundám tu řemenici a zkusím to pustit jenom ten motor, jestli bude kmitat nebo nebude. V každém případě ve vyšších otáčkách je cítit, jak to potom už kmitá i s celou motorkou. Nevím, jestli to bude ložisko té kyvní vidlice anebo toho motoru. Uvidíme, motor jde sundat líp, zase asi hůř jde vyměňovat to ložisko. A kyvná vidlice samozřejmě se rozebírá hůř, nebo je to složitější. Takže teďka budu mít přes zimu co dělat. Nejdřív musím zjistit od prodejce vlastně, jaký typy ložisek jsou tam použitý. Respektive to pak ověřím ještě, až to rozeberu, pokud zjistím teda, který konkrétní ložisko je chybný a vadný, a uvidíme. No. Tak důležité je, že vím, že to není brzdama, že to není řemenama, ale že to je ložiskama. Jo, a ty ložiska jsou na tom pohonu, vlastně, protože přední kolo se mi netočí a to je v pohodě. Takže jo, takže já se tady s váma rozloučím a až to budu trošku zase rozebírat teďka přes zimu, tak zase natočím určitě nějaký další video.